Okay. Víš, já mám pro tebe takovou krásnou velkou novinku. Ale přece jenom je to neštěstí. Není to neštěstí, není, je to hrozně velký štěstí, to je zázrak. Zázrak se tomu říká. Jak si přijete, děti? Pušíš? No, budou, budou děti. A hned tři. No tak. Co? Tak na to něco řekni. To je opravdu hezky řečeno. A nedalo by se to zakladně rušit. Mohl jste dobře použít štětku.